Ho. Jo, já tě nebudu držet, nebudu tě hlídat, nic, jenom tady budu sedět, jo? Tady kam by nejstěžký kočka se dlouho nebyla. Hele, jde. Můžem? Jeď. Jdi. Jsou brzdy tohle? Jo, přední, zadní. Jo. Jak si mají kuňci? Ta starší je Nelina a to je její dcera Rosie. Jo? Jak jsou starý? Ty je 14 a ty 6. Mm-hmm. A ona ještě, když neví, když se jí moc nechce nebo tohle, tak právě to řeší, že se jenom spíná, jo, trošku, jo, ale jo, jako jo. Není nějak zlá, že by šla nějak blbě, nebo ona se prostě jenom zepne a to je všechno. To mě i couvat s tím, ne? Dá se i couvat, no. Není to jako, že by se nikam couvalo, já nevím, třeba 100 metrů, ale... Jasně, ale někdy se vytočit, tak... Dá se, no. Jo. Asi nevím, do kopce s plným by to asi nedali, ale... Ustájený jste kde? Dubí. Dubí. Není. Akorát musíš mít na to klid. Nesmíš panikařit. No, neboj se toho.
Ahoj. Tak já vám asi zastavím tady, abych tam nepobudoval koníka. Jasně. Tak díky za svěření.